vás vítám u dnešního videa. Dneska jsme si tady natočili s Vojtolem a se mnou videjko. Co na to Přesně říkáš tak. teďka? No, je to super, že konečně potom, co jsem s tebou vydal 2 songy, pokud jste neviděli můj nejnovější song, Letím raketou A na ty mým songy kanálu, si určitě tak si, koukněte na přesně tak. Vojtovu účet, teďka v rohu vám to ukážu, teď. Vidíte to? Takže to je Vojtova účet a prostě tak no. Takže A mám jdeme takovou na to. otázku, už jsi slyšel tu moji nejnovější songu Letím raketou? Jo. A co na ní říkáš? Velmi dobrý. Super. Já Doporučuji už se jsem na s to kouknout. Doporučuji. Tady, Má to tam Vojtole, kde seš? Ano, neboj, letím. Dobrý. Půjdeme, kam půjdeš? Ano, co se děje? Nádhera přírody, hej kámo, yes sir. Já pokud Zadarmo. nevíte, Prý. pokud nevíte, tady Otari má krásně nový vymakaný počítač. Já mám taky novější, taky když se natáčel své první videa ještě na můj starý účet, tak jsem natáčel na starém počítači, ty mám taky nový. Na Otariho počítače teda asi nemá. Hej, Hej kámo, nestřílej tady. knok. Ok. Knok. Takže jak říkám, na Otariho to nemá, protože já mám asi grafickou kartu Jak jí to 3050. mohlo nehitnout? Nevím, co, Baka. to víš. Co to je? Ty to má Spider Sense, ne ty vole. No nic, nevadí. Tam toho se knoknul, ne? Korunky. Ti korunkáři. Jsou pěkný korunkáři, musím říct. Držeme se. Se jich nebojím, pojď sem. Pojď to, nech to. Houp zemři, nebo co jsi zač. Bacha, tady. Korunkáč. Let's go. Hej, já budu ten vysavač. Kamu to jste všechno víš, kamu, koukej mi taky něco ráda, mám jenom šedou heavy, jako. Kam asi tě rozsah, kam potahal teď. Vyklop aspoň něco. Ty mě? Kámo, já jsem tady, musím kvůli tobě tady skonat, aby jsme aspoň přežili. Tak dáš mi aspoň něco do háje. Otary. Já nic nemám. Tak já ti dám tohle. Budu hodnej. Let's go, díky. Aspoň něco. Jdeme Tady tam, máš. jdeme tam. Chceš bandáže, jo, ty jsi Tam jsou vybílovaný. tipsy. OK. Jinak jak tady říkal Koukni se na Otary. ty rány, jak mu udělám. No. Bacha, tam jak je řík, tady Ty jak je máš řík. srandu? No háje, co já vím, tohle stop. Pryč hápka. Půjdeš do bílých. Klučo, do bílých. Co to je? Pomoc. Sorry, že ti zdrhám, já se musím. Auli no. Se neproru. Jde na tebe. Já vím. Sprinti. Zabij ho. Abych rád, ale. Kde? Aši. Ten byl dobrý, on je- Nevadí. Takže lidi, jsme v další hře. A kam budeme padat tady? Zase na solty? Tak kam bychom tak šli, Vojtole? Já bych šel asi na nějaký... Tak já budu farmář a půjdu na farmu. OK. Tam se aspoň uklidit od počítače, takže dobrý. Komu to máš jako nějaký jako Kámo, ultrazum yes, nebo sir. co? Hej, tady jsou nějaký týpci, hej. Na ještěrce. Já půjdu sem na farmu. Ke kravám. OK. Ne, tak nejdu, jdou tam dva To je, týpci. to je mytické, ne, to je nějaký strašák. Bro, jestli... Tak někam zaparkuju. Hnedka. Tak já to nedám. Jo, tady, trošku, nech to trošku family friendly, jo, prosím tě. Kam? Ani dostaneme hned nějaký strike nebo něco. Přece jenom to bude první pořádný video na mém kanále. Taky přece songy jsou taky docela dobrý, ale jsou přes Suno AI,
Jinak, ale samozřejmě, jak někteří můžou vidět z mého popisku, prozatím. To vám samozřejmě Je. ještě nic moc neřeknu, ale asi si dokážete domyslet, co tím prozatím myslím. Kámo, takový heček. Dobře, já zdravím. Yes, kámo, jaký kill jsem dal? Žádný. Jedu. Do háje, to naboural. Yes. Do háje se stojí zpět, takhle. Kámo, yes sir. Nice. OK, nice. Stop it. U mě je asi nějaký týpek, kolik máš kůl asi čadu, nevadí. Čo, kde je ten druhý hajdelák? Já ho chci odhajdelákovat. Díky, který se o něj jako staráš. Maka, u tebe. To ty Neboj. týpek. Down? Dobrý. Mě učaga u sebe. Ježiši. Kde je? Tam je. Tak, já ho jdu... Bojtole. Zdrám. OK. Tak, kde seš, tady? Já jdu vyhlíželi, tam není nějaký. Ano? Kde seš? Teď tady snipím nějakýho cápka, který vlezl do toho, do kukuřice. Nejde tady, vlezl. Ale. Okay. Smraďocha nechci, jo. Tak kámo, nesmíme zemřít. Baka, u nás je někdo. Kámo, vyžral jsem ti kill. Nevadí, zachránil si mě a to mi vůbec nevadí. Jo, aha, no nic. Tak jsem tě ho měl nechat. Ne, to vůbec nevadí, jsi mě zachránil, právě. Já jsem byl No, malem. Určitě. Very good veteran. Měl jsem 14 hápek. Ty jsi mi nedal... Kámo, proč jsi mi nedal Jack? Ty nepiju. Tak lidi, kdybyste chtěli nějakou další sérii s Vojtolem, tak určitě zanechejte tady like, odběr se zvonečkem. Nechám tady v popisku jeho kanál a my jdeme na to. Takže A tady mám na tebe ještě jinou jako otázku. proč mi to nedalo dřív, já jsem si dal Jack. Znáš takovou tu hru, kterou jsem u sebe natáčel jménem Osu? Taková ta rytmická klikací hra? Ano, Tak co kdybych ti natočil? Já si myslím, že by se to lidem hodně líbilo. jo, líbilo. Ale tak teďka nebudeme řešit natáčení a teďka jdeme řešit killy, takže... Jasám. Tak. Jestli mě někdo podkope, tak já podkopu za chvíli jeho. Pro ne. Tak. Ty pak seš. A! Vojtole, Ano. ty jsi mě podkopal, bro. Proč? Protože to jsou pranky. No, dobrý. Hele, tam se střílí. Super. A tady je. Kámo, what a kill. Ale tady někdo letí. Jen si to všiml. Tam je boxík. Druhý. Toto je řidič. Hej, kryj mi záda, já jdu pro ten drop. Let's go. Scar, let's go. Bampiríram tam. Jak to bylo? O tady jak byla ta písnička? Bacha, To střílí na mě, nebo ty na ně? Jo, teďka on na jede mě. týpek na mě. Ok, já se odplazím pryč, nebo... Ok, za mnou jsou kroky, U ale nás tam je je ty... někdo. Jo.
ty, já slyším kroky i na míle daleko. Ty vado, to dává ten skar. Taky máš skar? Zlatý ono. No, fialovýho, kill. S tím se dává kill jak něco. Hm. Bro, A jak bude- Bůh jak si bude myslí, ta- že uteče? Bacha, je tu i cápek další u nás. Já jsem slyšel kroky. Jo. Já jsem mu. Tady. Dal jsem mu takovou ránu. Počkej, já mu Proč zdrhnu. zdráš? Taktika. Já mu dal takový hit. 175 fakt má málo. Neboj. Pokud je blbej, tak se přijde, jo, je blbej, asi. Zapo, kámo. Let's go. A oži mě, please. Mu ubral kolik? 175 jsem viděl. Hej, to se ti asi líbí. Tohle. Tady. Já vím tohle. Slyším? Bro. Kroky. OK, tak já zdrám, protože tady jsou dvakrát a já nechci nic riskovat. Kam? No, o tady jsem kaput. Deadpool, no jasně, že Deadpool, tyjo, protože není na pokoji. Nesnáším Deadpoola, ty. A teďka nesnáším Deadpoola. Pojď, dej mu. Tady, ukaž se, ale to je ten Deadpool. Pomsti mě. No. Nevadí. Zlápe. Nevadí. Takže Ok. lidi, jsme zpátky ve hře. Ano. A tentokrát už to se vyhrajeme. Takže kam podáme? Jako vždy? No já říkám i mrkvičku, hej. Mrkev. Nedá. Super. Tak do žvejky Okurku. mrkev a podáme. Okurku teda. Tak okurku, no. Já se kouknu, jestli tady je to. Já Tady jsem je zapomněl, kolik z lidí modrýma. padá do solty. Takže... Pojď, ne, já jsem se tam nevešel. Vezmu si snajpku. Ne tak nadarmo se říká kočka leze díru bez oknem. Protože Že? když kočka... No co, já jsem chtěl, že ho proletět oknem. Jo, proletět Takže- Takže, že oknem. kočka leze dírou Hej. bez oknem. Let's go, zlatá pistolka. Okay. Bro. Lidi, tak kolik by se tak dneska v tomhle videu i v tom Vojtolovu videu zanechali lajků, tak třeba 5? To je až moc, že? 2 lajky. Maximální nabídka, 2 lajky. To rád ty určitě lidi. Věřím, mám třeba To to bylo rád 8 víc. milionů lajků, to by bylo určitě populární, že? To asi nemá ani Mr. Beast. Víš, To nevím. ani nemá cenu, kámo, o nějaký lajky, bro. To začíná jestli youtubeři, co by si chtěl. To je už asi už můj třetí kanál, ale to je jedno. Měla otevřený okno, je pořád tady vedro. Kde tu někdo je do háje? Vole. Běžím na Sakra. pomoc. Drž se, Otary. Ne, týpku ani. Kámo, to je fakt takový. Kámo, to je tak hrozný. Bro, co mám s tím dělat? Bacha. Tak bychom asi Vojtole ukončili toto video. Přesně Dejte tak. like, odběr se zvonečkem a my už pádíme ukončit toto video. No. Zatím. Čus. Tak čau.